Už od malička mě rodiče vedli k tomu, že by bylo správný pomáhat druhým. A říkal jsem si, že vlastně i když žijeme v zemi, která má možná spoustu problémů, tak ale tady je i spoustu krásných věcí. Máme sluníčko, můžeme si volit vlastní vládu, máme skvělý zdravotnictví, univerzity a je spoustu míst na světě, možná dokonce většina, kde takové výhody nemají. A proto si myslím, že bychom se měli snažit těm místům pomoct, nebo i v případě, kdy tam dojde k nějaký humanitární katastrofě nebo tak, tak být schopný jim rychle pomoct. A proto jsem se stal členem klubu Přátel člověka v tísni, protože pomáhat je normální. Přidejte se k nám.